Takže lidi, já vás tady zdravím, dneska už u třetího videologu teda, který by měl potom vidět u mě na kanálu, samozřejmě potažmo u druhého, který by měl mapovat fitka. Dneska se tady nacházíme v Hammerstrange na Lukách, což bylo ještě nedávno moje působiště, trenérský působiště samozřejmě, vy co mě sledujete, tak víte, že jsem to teďkon změnil. A máme 9. října, což znamená, že je neděle, včera to byly přesně 3 týdny do závodu. Já jsem to tady nikde nezmiňoval, nicméně dneska to propálím, chystám se na Evels Pro a vycházejí nám nohy. Takže jdem se podívat, jak to tady vypadá, jak takový trénink vypadá vlastně 3 týdny do závodu. Tak jdem na to. Jinak najdete tady stroje typu Hammerstrange, vlastně celý fitko je takhle vybavený. Jsou to kvalitní stroje, fitko není nějak extra velký, ale je tady všechno, co člověk potřebuje, nebo respektive co potřebuje ke cvičení, tak tady najdete. Je to hezký, i ten koncept toho fitka je strašně hezký, takže na to. Takže na zahřátí jsem si chtěl dát ta předkopy, zákopy, jaká moje klasika, nicméně bohužel máme to tady mimo provoz a z vlastní zkušenosti vím, že tady předkopy jsou docela často mimo provoz. Ne, že bych tady chtěl jako o tom mluvit nějak ošklivě prostě, ale řekl jsem si, že když ty fitka jako budu představovat v rámci vlogu, tak je dobrý nepoukazovat jenom na to, co je jako hezký, ale i na to, co je prostě špatný, je to pro vás. Takže abyste věděli, kde se vyplatí cvičit, kde ne, co je fajn, co není. Takže prostě bohužel předkopy dneska ne, takže my se šoupneme tady vedle. Dáme si pár zákupů, možná v nějaký kombinaci s výpadama, taky 2-3 série na to, aby jsme to zahřáli, takže do na to. Zahřívačku máme za sebou, dali jsme nějaký 2-3 série zákupů v kombinaci s výpadama, jenom tak na zahřátí. Máme tady první cvik, jsou to dřepy, jezdím to teď v multipresu, ne s volnou váhou. Mám trošku problémy se spodníma zádama, jak to nechci přetížit. Nejdřív se trošku zahřem, pak nás čeká jedna těžká série, kde pojedeme negativní fází dolů, nahoru normálně dynamicky, v rozmezí nějakých 6 až 8 opakování. Tak uvidíme, na jakou váhu se dostaneme. Dřepy máme za sebou, jdeme na další cvik, leg press. Mm-hmm.
Takže Vectors máme za sebou. Byly to 3 série, 2 schazovačky. Jedna série byla pomalá, ten Thunder Ten, což znamená nějakých 10-12 opakování na 5 dob dolů, na 5 dob nahoru. To znamená, že už máme 2 těžké cyky za sebou. Dáme ještě jeden těžký, nejspíš nějaký hack and drop a pak už to dojedem s takovýma lehčíma cvikama, prostě něco na zadech, na přitahovače a ještě nás pak čeká kardio, trošku si zapouzujeme a tím skončíme. Už to, jak jsem říkal na začátku, chybí 3 týdny do závodu, takže síla už malinko ubývá, samozřejmě snažíme se držet těžké váhy, kvůli tomu, aby jsme nepřikázeli o svala, udrželi jsme tam hezky tu plnost a zachovali tam tvrdost tom svalu, takže zhruba nějak tak to vypadá, nebo v takém duchu ten trénink jedu teďko. Mimochodem, nevím jak vy, ale já se musím přiznat, že osobně tady ten typ hack and drapu moc nemusím. Bude mi taky trošku jako nepohodlný, co mi to jako jedna z nevýhod, tady Hammer Strange. Přitom na druhé pobočce Hammeru ve Spartě, taky tady v Praze, najdete klasický hack and drap, který za mě osobně má daleko víc využití, je mnohem lepší. Tady z toho mi přijde, že tak jako zvláštně vyklouzávám. Nedá se k němu postavit čelem, což znamená, že tam nemůžete cvičit jako zadky nebo zadek. Je takovej nepřirozený, aspoň pro mě, nevím jak pro vás nebo pro ostatní, komu se možná na tom cvičí dobře, mě moc ne, ale nedá se svítit, jdeme s kartama, který tady máme, takže jdem na to. Máme za sebou 3. těžký cvik, takže už pojďme na nějaké lehčí věci. Dáme zákopy, vlastně nějaké 3 série, z toho 1 těžká, 2 série, pojedeme 3K15, mezi tím budou 10 vteřinní kontrakce, to držíme vždycky nahoře, pak nás čeká ještě nějaké snožky, možná něco na gluteus, což znamená nějaké roznožky, zkrátka nějaké adukce, abdukce a kardio, lejtka dneska nepojedeme. Jedu s jiným tréninkem, takže asi nějak tak, tak jdem. Máme hotovo a ještě jsem se tam rozhodl zařadit jeden cvik, takzvaný Nordic Curl, nevím, jestli ho znáte. Taková celá sranda, výborný cvik na zadní stehna, dost mi pomohl zlepšit zadní stehna, nebo mi dost zaostávali. Dáme tam nějaký 2 série, jenom prostě do selhání, takže jdem na to, jdem si ukázat. We'll be right back.
čím jsme u konce, máme tady nějaký tři série, takovou kombinaci vlastně adukcí a abdukcí a tím dneska končíme. Já malinko zapouzujem, koukneme, jak to, jak to vypadá nebo nevypadá. Pak můžete napsat do komentářů, jestli je to dobrý nebo špatný. A nezapomeňte určitě dát odběr, like na video, napište, jestli se vám líbilo nebo ne. A dejte tip, jakou poslovnu bych chtěl natočit příště a třeba se tam ukážem.